Takže ahoj, vítejte u hry Minecraft a pojďme na to. Takže tady to brnko, krumpáč, tak, trošku provedu vás tady Titaniku. No ne Titanic, spíš taková lodička. Takže tady máme pokoje, ještě to jako není dostavený, no, ale brzy to bude dostavený. Tady máme sál a tady se řídí loď. Potom tady další sál, tady bude asi jídelná a tak. No tady bude druhá třída, nahoře bude tady nahoře bude první třída a tam to vypadá. Si dám flip. No, jsem měl už. Tak tam to vypadá, jo. Není moc zase tak velká, ale dala práci. Ještě vám tady ukážu dole a jde poslední část našeho videa. Pece. Jakoby kotelna. No. To bychom měli vše. Ahoj!